Ahoj všem, v rámci dnešní tradingové školy si budeme povídat o Fibonacciho úrovních, o Fibonacciho posloupnosti. A aktuálně jsem to jakoby tuto problematiku rozdělil do několika částí, vzhledem k tomu, že je to jakoby rozsáhlé téma, tak nejprve začneme takovou tou jednodušší částí o tom, jakým způsobem s nimi pracovat, co to vlastně znamená ty Fibonacciho úrovně, jak je nanášet na graf a jakým způsobem se na to koukat, a v těch dalších si můžeme taktéž popovídat a popovídáme o tom, jakým způsobem jakoby je to specifické použití. Dobrá, takže pojďme začít. A nejprve nějaké základní informace. A Fibonacciho úrovně, Fibonacciho posloupnost vymyslel Leonardo Pisanski, zvaný Fibonacci. Byl to Ital někde okolo roku 1200, byl to velmi významný matematik tehdejší doby. A jestli se nepletu, tak on vlastně aplikoval tu Fibonacciho posloupnost na množení králíků v tehdejší době, což o čem už se on věnoval. A viděl vlastně v tom rozmnožování nějakou posloupnost. Později aplikoval vlastně Fibonacciho úrovně na vše, co můžete najít v přírodě, jakože na růst stromů, na růst zvířat a tak dál. Bylo to velmi zajímavý s tím, že on věřil tomu, že ta Fibonacciho posloupnost a Fibonacciho úrovně, že stále fungují. Já jakože obecně já nejsem člověk, který by tady mohl nějakým způsobem zpochybňovat nějakou Fibonacciho posloupnost, úrovně a tak dál, jak to funguje v přírodě, nefunguje, jestli to dává smysl nebo nedává. Pro mě je jediné důležité to, na co reagují lidé, kteří tradují na burze. A teď si představte situaci, kdy řekněme, že na Discordu nás je v tuhle chvíli 330, kdybychom vlastně byli jediný účastníci trhu, to znamená, my bychom tradovali jako jediní lidé na světě Bitcoin. To znamená, v tuhle chvíli bychom byli my jediní účastníci trhu, někdo by nakupoval, někdo by prodával, cena by šla nahoru nebo by cena šla dolů. Jakým způsobem se vlastně vytvářejí supporty a rezistence? Ty supporty a rezistence se vytvářejí pouze tak, že to je nějaké místo, kde určitá část trhu začne nakupovat, určitá část trhu začne prodávat a tím pádem se ten růst té ceny nebo páté ceny zastaví. A to je čistě všechno jenom psychologická hranice. Proto velmi dobře fungují zaokrouhlená čísla jako 50 000 na Bitcoinu, proto velmi dobře fungují rezistence stylů, takových těch silných stylů monthly, weekly a podobně, protože je vnímá spousta lidí a protože spousta lidí očekává, že hele, tady bude nějaký odpor, tady bude nějaká rezistence, radši to tam prodám, a když takovýmhle způsobem přemýšlí desítky, stovky, tisíc, miliony lidí na světě celém, tak opravdu ta cena v tu chvíli se zastaví a začne padat a čeká se až na nějaké další buying pressure. A proto vlastně všechny tyto úrovně, které, když je jakoby velké množství lidí, nebo jakýkoliv indikátor, když velké množství lidí daný indikátor používá, nebo třeba například tyto posloupnosti, ať už jsou pravdivé, respektive ať už to jakože je vymyšleno na správném základu nebo není, tak prostě spousta lidí podle nich traduje a proto tyto Fibonacciho úrovně prostě fungují. Ano, takže tohle je jakoby jenom tak z té psychologické stránky, proč, co to je za čísla, jak se to tam objevilo a proč ty grafy podle toho lítají. Opravdu, když dostatečné množství lidí bude používat daný indikátor nebo daný systém supportu a rezistencí, tak prostě budou fungovat. To je tedy k prvnímu bodu. Druhý bod, vždy Fibonacciho úrovně natahujeme zleva doprava. Já vám to za chviličku všechno ukážu, protože tohle je extrémně důležitá věc a nevěřili byste, jak velké množství světoznámých accountů na Twitteru prostě kreslí ty fibky špatně. To znamená, Fibonacciho úrovně vždycky kreslíme zleva doprava. To znamená, buď to od jakože top to bottom, nebo bottom to top, ale prostě vždycky je to zleva doprava. Za chvíli si ukážeme na grafu. Další důležitou věcí. Fibonacciho úrovně nikdy nepoužíváme samostatně. Vždycky chceme vidět confluence. To znamená, já jakože obecně samozřejmě můžete je použít samostatně, nicméně já vždy potřebuju confluence minimálně dvou, ne-li ideálně třeba tří nějakých systémů, ať už je to confluence například Fibonacciho úrovně s nějakou horizontálou, s trendovkou, s parabolou, s nějakou řekněme exponential moving average a podobně, vždycky je dobrý, když to prostě spojíte s dalšími, protože tím vidíte, když je tam ta confluence na tom grafu a víc těchto metod se potkává na stejném místě, tím víc můžete věřit danému systému. A nejdůležitější úrovně v rámci té Fibonacciho posloupnosti jsou dle mojí dlouhodobé zkušenosti 0,382, 0,5 a 0,618. A samozřejmě za chvilku si taktéž ukážeme a
důležitá poslední věc. U trendovek jsme si říkali, že se vlastně, respektive u divergencí jsme si říkali, že vždycky se musí zakreslovat od konce těla svíčky. Tady je zase důležité vždycky to dělat top to bottom, bottom to top, to znamená od konce knotu. Nikoli vymýšlet nějaké strategie, jak to udělat opravdu, vždycky ty fibky je potřeba zakreslovat od konce jednotlivých knotů, a to znamená od těch ultimátních cílů. Tak, to je čistě jenom k tomu jakoby teoretickému začátku a teď si všechno toto projdeme ještě v rámci grafů jako takových. Nyní se nacházíme v TradingView a abychom si tedy popovídali o tom, jakým způsobem se tedy natahují Fibonacciho úrovně. Určitě velmi dobrý na to používat vždycky magnet, abyste zanesli přímo, abyste měli jakoby přímo ukotvený ty Fibonacciho úrovně přímo na top nebo přímo na bottom, aby prostě jste nemuseli tam hledat ty části a tak dál. Nicméně kde je najdete? Najdete v tomto menu na levé straně v TradingView s tím, že jsou opravdu hnedka na prvním místě, to znamená najdete jako Fib Retracement. To znamená, na ně kliknete. A já tady natáhnu takto ty fibky jenom, abych si je rozkliknul. A ve chvíli, kdy je rozkliknu, tedy double klikem na ty Fibonacciho úrovně, tak vidíte, že tady máte předkreslené nějaké ty základní levely. To znamená, tady je pak ještě mnohem víc a podobně. Ty fungují potom k určování targetů v rámci price discovery. To znamená, v rámci toho, když cena pumpuje do nějaké neznámé oblasti, kde ještě nebyla žádná předchozí aktivita, tak právě tam se používají velmi často jako targety Fibonacciho úrovně. A zase se tím vracím k té problematice o tom, že když dostatečné množství lidí myslí a přemýšlí o tom, že na tomto místě by se cena měla zastavit, tak oni obecně, když ta cena tam dojde, tak začnou přemýšlet o tom prodeji. To znamená, pojďme si to ukázat jakoby zcela prakticky. To znamená, já, jak jsem říkal, vždycky nanášíme Fibonacciho úrovně zleva doprava. To znamená, v tuto chvíli já takto chytím tím magnetem ten top a chytím tím magnetem úplné dno. To znamená, nanáším tedy zleva doprava a ve chvíli, kdy nanáším zleva doprava, tak tím, jakože se mi ty Fibonacci úrovně rozkreslují na další úrovně. To znamená, toto mi ukáže za prvé supporty a rezistence, které jsou vytvořeny z tohoto dumpu, z té cesty dolů. To je tedy ten pád Bitcoinu minulého roku. A poté se mi taktéž rozkreslí targety na vlastně další pokračování, kdyby tedy ten trend pokračoval. Jakože dejme tomu, že se teď otočíme, tak přesně budeme vědět, jakým způsobem bude trend pokračovat dál. To znamená, v tuto chvíli, když se jedná o price discovery, to znamená, kdyby tady cena dál pokračovala, protože tady jsme byli jednou rejectováni, po druhé rejectováni a pak přišel ten dump, takže kdyby cena pokračovala, tak první rezistence a první jakoby body, na kterých začnou účastníci trhu prodávat, budou velmi pravděpodobně právě Fibonacciho úrovně, protože tady se logicky nemáte vůbec čeho chytit. Tady prostě nemáte žádný trendovky, žádný horizontály, žádný exponential moving averages, Ichimoku cloud, VWAPy, cokoliv takového, nic tady není. To znamená, jediné, čeho se můžou v tu chvíli tradeři chytit, a právě to se velmi často používá v kryptu v návaznosti na nějaký bull markety, kde prostě ty coiny pumpují nesmysl a podobně, tak se vždy používají právě Fibonacciho úrovně. A ty nejčastěji používané vidíte tady na grafu, když tady se bavíme o těch extensions, to znamená, první je 1,272, kterou máme na 74 tisících, další je 1,618 na 87 tisících a poté už přicházejí takové ty opravdu extended, to znamená 2,618 na 123 tisících, 3,618 na 159 a 4,236 na 182 tisících. A 4,236 je obecně Fibonacciho úroveň, která se používá jako poslední z toho základního setu. To znamená, uvidíte, jakože historicky samozřejmě to tak fungovalo, to znamená, uvidíte do budoucna, že jak se budeme dostávat k těmto jednotlivým Fibonacciho úrovním, tak v tu chvíli uvidíte, že opravdu na nich budou vyprodávat ty jednotlivé úrovně a že budou fungovat jako rezistence. K tomuto je následně vždycky dobrý takový ten backtesting, to znamená, že se vrátíte třeba do posledního cyklu, abyste věděli, jestli se ten graf opravdu těmi Fibonacciho úrovněmi řídil nebo ne. Takže my v tuhle chvíli, vzhledem k tomu, že už máme za sebou několik cyklů, můžeme projít vlastně například bitcoinový graf z toho cyklu, který tedy skončil v roce 2017/18. Já si to tady dám na týdenní graf. Nanesu takto Fibonacciho úroveň, to znamená, jak říkám, zleva na úplný top, doprava na úplné bottom. A teď, když se podíváme na to, jakým způsobem reagovala cena, pojďme si dát klidně denní graf, to znamená
Tady máte teda ten minulý cyklus, bear market v roce 2018-2019, zde je tedy all time high a poté nám tedy následují ty Fibonacci úrovně, já to takto trošku vyzumuju a sledujte, to znamená, toto bylo all time high, to byl retest těch 20 000 a potom se podívejte, to byla tady ta první Fibonacci úroveň 1,272 a koukejte, jakým způsobem ona reagovala, ta Fibonacci úroveň, to znamená, opravdu jsme tam našli rezistenci, chvíli se konsolidovalo, poté jsme propálili dál, tady jsme propálili nahoru skrze tu 1,618. Nicméně opět koukejte, jakým způsobem potom fungovala jako support. To znamená, my jsme ji sice propálili, ale retestovali jsme jednou, tady jsme byli trošku frontrunováním, po druhé, po třetí a tak dále. Je to úplně krásná horizontála, kterou bych já v tuhle chvíli mohl nakreslit a mohl bych ji používat na trading. Stejně tak jako konsolidace vlastně v loňském létě, stejně tak fungovala tady ta 1,618. Když se podíváme dál na vyšší Fibonacci úroveň, je to tedy 2,618 a opět, tady jsme na ní zareagovali, poté jsme ji reclaimovali, retestovali jsme ji několikrát. Tady třeba tento retest je jako úplně ultimátně parádní, to znamená, vystřelili jsme nahoru, retestovali jsme, znova jsme tady vytvořili support, znovu retest, znovu reakce a poté jsme ji tedy propálili dolů. A v tuhle chvíli, když se podíváte, ona fungovala víceméně i zde, tady jakoby stále vidíte krásný reakce. Potom 3,618 nám zaznačila naprostej úplnej top, celý vlastně Bitcoin rally, to znamená v tuhle tu chvíli jsme tady měli úplné all time high, dvakrát jsme nad něj udělali deviaci, spadli jsme dolů a teď, když se podíváte, tak vlastně ta 2,618 v tuto chvíli zareagovala i tady na té poslední konsolidaci jako rezistence. To znamená, toto je opravdu jakože velmi funkční nástroj v rámci price discovery. Ve chvíli, kdy vy nanášíte zleva doprava, kdybyste chtěli dělat opačnou záležitost, to znamená hledat targety na to, kam půjdeme dolů, jak se nanáší v tuto chvíli, když chceme hledat tedy ten směr dolů, nanášíme zleva doprava. To znamená, v tu chvíli bychom nanášeli tedy na low k, se mi nechce chytit tady, magnet k high, v tuto chvíli máme low k high, nicméně tady bychom měli asi na to úplné low, takto. A v tento moment tedy vidíme, že další targety bychom tady měli vlastně podle Fibonacci úrovní na 17 611 dolarech, což je někde na té konsolidaci pod předchozím all time high, což znamená, že Fibonacci úrovně nám tady v tuto chvíli říkají, že bychom měli jít až na těch 18 000 v případě nějakého dumpu potenciálního. A tady to samozřejmě nefunguje jenom na Bitcoinu, ano, to funguje na jakýchkoliv coinech, já jakože nebudu jich tady procházet moc, ale podívejme se třeba na Ether, taktéž v tom minulém cyklu, abyste viděli, jakým způsobem byl respektován, nerespektován. Tohle jsem si nepřipravil, takže to bude překvapení i pro mě. Pojďme udělat tady Fibonacci sem, Fibonacci na úplné dno. A opět, jak vidíte, tak tady tedy all time high, jasně tady jsme měli nějakou reakci, to znamená retest, to all time high, poté konsolidace, v tu chvíli jsme propálili nahoru, target samozřejmě, jakože nefunguje to tak, že bychom se jenom dotkli a spadli dolů, je to jak s rezistencí, prostě v tu chvíli jsme ji propálili, nicméně tady jsme retestovali dvakrát, třikrát tu 1,272, po reclaimu jsme šli nahoru, opět 2,618 nám fungovala jako support, tu 3,618 jsme frontrunovali o pár dolarů, takže jakoby dá se, jakože za mě je to naprosto v pořádku. Nyní tu 2,618 jsme retestovali a od té chvíle začali jsme padat a tak dál. To znamená aktuálně opravdu stále, jakože za mě naprosto funkční nástroj ve chvíli, kdy jdete nahoru, ve chvíli, kdy jdete dolů. Samozřejmě tím způsobem musíte tedy s tím uvažovat a pracovat podle toho. Nicméně první základní pravidlo vždy nanášíme zleva doprava. V případě, že tedy chceme vidět pokračování směrem nahoru, je to zleva doprava, high to low. V případě, že chceme vidět pokračování dolů, je to low to high. Takže takovýmto způsobem nanášíte vždy. V rámci mého používání Fibonacci úrovní já se soustředím nejvíce na to, jak jsem ukazoval tady na slajdech, na tři úrovně. První je 0,382. Tu používám jakoby v silném bull trendu nebo v silném bear trendu, protože tam mi ukazuje jakoby
pokračování té síly toho trhu. Potom 0,5. 0,5 je prostě middle of the range, to znamená, jak už znáte, prostě jak tradujeme range, tak je to prostě 50% range, to znamená, to je pro mě místo prvního targetu v rámci range. Naprosto, v naprosté majoritě případů určitě je to místo, kde beru alespoň částečný profit, když ne kompletní. A potom 0,618. A jak asi víte, 0,618 až 0,65 je takzvaný, ono se tomu říká jakoby spousta různými názvy, nejčastěji nazývaný je to asi jako Golden Pocket. A ten Golden Pocket je prostě velmi funkční nástroj v návaznosti na chytání nějakých retraceů a chytání nějakých vstupů do případných tradeů. To znamená, tu já taktéž jakoby velmi rád používám. Nicméně pojďme tedy začít s tou 0382. Když se budeme bavit o té 0382, tak v tuto chvíli pojďme si tedy ukázat silný bull trend, který se nám tedy objevil vlastně třeba po tom vlastně úplném dnu, které nastalo 21. července loňského roku. A v tu chvíli jsme začali pokračovat směrem nahoru. To znamená, představme si, že tedy nevidíme nic z toho, co se děje tady aktuálně. To znamená, v tuto chvíli, kdybych tedy chtěl nanášet vlastně Fibonacciho úrovně od úplného low. A tady mám přepnuto už, jenom přepnu zpátky na krypto. To znamená, kdybych chtěl nanášet tedy od úplného low do toho aktuálního high, které jsme tam měli, tak si můžete všimnout, že jsme zastavili přesně na 0,382 Fibonacciho úrovni. A to znamená, že tedy ten trend je pro nás velmi silný a očekáváme pokračování. V tu chvíli můžeme nanést Fibonacciho úroveň dál, to znamená zase půjdeme od úplného low do nějakého high, které nás tady čeká. A když se tady podíváme, tak opět zase máme low to high a v tu chvíli jsme opět retestovali přesně 0,382, to znamená, že ten trend je opravdu silný. Potom dalším krokem, vlastně od zase dalšího low k dalšímu high, naneseme Fibonacciho úroveň, já to teďka trošku už musím vyzumovat, aby jsme to viděli, a v tu chvíli ta 0,382 je tady, nicméně teď jsme ji ztratili a už jsme se dostali až na tu 0,618. Vždy, když v rámci takhle silného bulltrendu ztratíme tu 0,382 a potkáme se už třeba s tou 0,618, tak v ten moment jakoby už ztrácíme důvěru v ten potenciální pokračování toho bičího trhu a už jakože dáváme, řekněme, pozor. Jak vidíte, tak tady přišla ještě jedna pumpa. Z ní přišlo silné rejection a potom jsme šli do nějaké konsolidace a do nějakého retraceu, řekněme. To znamená, v rámci těch bičích trendů opravdu zkuste si to aplikovat na nějaký alty a podobně, jde velmi dobře jakoby určovat ta síla toho trhu a kdy ten trh jakoby tu sílu jako takovou ztrácí. 0,382 je jakoby velmi dobrým indikátorem pro toto. Obecně, co bych taky doporučil, velmi často, když máte malý coiny, když máte nějaký coiny s market capem 50-100 milionů, který se tradují jenom někde na Uniswapu a podobně, velmi často jsou tyhle ty coiny tradovaný nějakýma botama. To znamená, co doporučuji je, a ty boti fungují podle toho, jakým způsobem přemýšlíme my, protože někdo je musel nakódit. To znamená, ty boti velmi často jsou nakódovaný právě podle Fibonacciho úrovní a proto tohle jsme dělali vlastně na začátku té bull sezóny v roce na konci 2020, kdy si dali ty coiny opravdu jako hodně předpokládat, kdy ty boti začnou zase nakupovat a kdy ty boti budou prodávat, protože to dělali přesně podle vlastně Fibonacciho úrovní. Takže jestli máte nějaký malý coiny, tradujete nějaký malý coiny, určitě jako doporučuji aplikovat Fibonacciho úrovně. A když uvidíte nějaký, který opravdu dobře reaguje třeba jenom na nějakou úroveň, určitě se z toho dá vydedukovat, kdo ten coin traduje, jakou má strategii, protože když je to takhle malý coin, tak samozřejmě těch účastníků nebude tolik a dá se podle toho i zajímavě tradovat. Toto s tou 0,382 funguje samozřejmě i naopak. Ano, to znamená, že tady, jenom abych to odzoomoval, abyste viděli, kde jsme, tady máme tedy to úplné all-time high, které byly na úrovni někde 69 tisíc a poté tedy zase přišel silný medvědí trh. To znamená, že my v tuto chvíli můžeme aplikovat vlastně Fibonacciho úrovně úplně naprosto stejným způsobem. A když aplikujeme tedy Fibonacciho úroveň tímto způsobem, tak vidíme, opět já tady musím, se mi trošku překrývá, že máme tedy úplné high do úplného low, potom přišel retrace a ten retrace přišel přesně na 0,382 Fibonacciho úroveň. To znamená opět, jakoby zase máme tady znovu velmi silný trend, v tuto chvíli je to downtrend, takže to platí opravdu do obou stran. Když budeme pokračovat, tak samozřejmě můžeme se podívat například zde, taktéž 0,382 přesně zacíleno, to znamená, je to další dump, který nás čeká.
aktuálně, když se podíváme na toto, tak tady máme 0,382, už jsme se dostali na 0,5 a v tu chvíli už jakoby zase vidíme, že ten trend ztrácí tu sílu, protože najednou jsme byli na 0,5 a velmi významně jsme tady konsolidovali, to znamená, jen dle tohohle se dá jakoby očekávat nějakým způsobem ztráta síly toho trhu jako takového. To znamená, v tuto chvíli, jak říkám, používáme tři typy těch Fibonacci úrovní, já ještě tady zakreslím, možná byste viděli pro tu 0,5, v tuto chvíli ta 0,5 je tedy přímo tato prostřední a jak vidíte, tak ta byla jakoby významně respektována, možná se podíváme se na týdenní graf, abyste to viděli ještě lépe, to znamená 0,5 ta je vždy jakoby velmi dobře respektována, protože aktuálně máte range od nějakého předchozí all time high do nějakého low, které bylo vytvořeno, v tu chvíli 0,5 byla respektována zde byla několikrát respektována, potom dump, potom reclaim a šli jsme na all time high. Tady hned několikrát jsme si na ní sedli a v tuto chvíli nám tvoří zase rezistenci. To znamená 0,5 je vždycky ten prostředek té range, který nám obecně jakoby v tuto chvíli vyhovuje. Co se týká té Golden Pocket, ta Golden Pocket, jak jsem říkal, v tuhle chvíli jakože je velmi významná v tom jakoby v té síle toho ukazatele jako takového, ze kterého já velmi rád traduji. Já ji mám takhle jakože vyznačenou specificky, já mám takto přepínání na vlastně ten Golden Pocket jako takový a jak vidíte, když tady otevřu tedy úplné high do úplného low, tak například Golden Pocket nám ukazoval výborně, dá se říct, tuto rezistentní oblast, ze které vedlo vlastně k nějakému retraceu, ale když se na to podíváte i takto zpětně, tak v tuto chvíli tady to bylo celé pouze deviace, kde jsme se opět dostali pod ten Golden Pocket, pod tu Fibonacci úroveň 0,618-65, několikrát jsme do ní narazili, byli jsme odmítnuti a šli jsme dolů. Když uděláme to samé, třeba tady na ten dump, pojďme se podívat třeba na ten dump odsud sem, tak ve chvíli, kdy koukáme na toto, tak já to možná dám na denní úroveň, aby to pro nás bylo lépe viditelné, tak v tuto chvíli vlastně nanášíme odtud sem a opět vidíme, že nám to vytvořilo krásnou rezistentní oblast. Jednou jsme se dotkli, po druhé jsme se dotkli, po třetí odmítnutí, najednou deviace. Vlastně tady v tuto chvíli tato fibka by vám úplně stačila k tomu, abyste dokázali identifikovat ten dump, který přišel vlastně po tomto, protože jsme měli tu deviaci nebo failed auction, nebo jakkoliv chcete nazývat tuto část nahoře. Jakmile jsme ji ztratili, ještě se podívejte, jak krásně byla respektována zde v tu chvíli dump, který tedy šel až na tento daily support a zbytek příběhu už tuto chvíli znáte, nicméně krásně respektována. To znamená, toto je použití opět zase 0,618 až 0,065, což je tedy ten Golden Pocket. Fibonacci úrovně nikdy nepoužíváme samostatně. Samozřejmě je to možné, stejně jako horizontály je možné používat samostatně, nicméně z mé vlastní zkušenosti já to úplně nedělám to úplně rád, to znamená vždy hledám nějaký confluence. Já jsem si tady připravil třeba jeden velmi pěkný příklad toho confluenceu jako takového, abyste viděli, jakým způsobem vlastně se ten confluence dá hledat a jakým způsobem je dobré s tím pracovat. Pojďme se podívat třeba na tento graf, pojďme si představit, že dáme si měsíční graf a použijeme tady například, představme si, že máme měsíční graf a že jsme v těchto místech. To znamená, měli jsme tady nějaký bullrun, vyletěli jsme na 20 000 dolarů a poté jsme začali padat až tady na 3 000 dolarů. Klasicky, kdyby jsme byli někde tady, tak co by Jirka dělal? By dělal to, že vlastně by začal zanášet klasicky jeho levely, to znamená v tuto chvíli bychom si vzali monthly levely. Takto bychom si nanesli rezistence, tady bychom měli jeden support a pokračovali bychom dále. To znamená, v ten moment vlastně bychom viděli, jakým způsobem nám probíhá, klasické hledání supportu a rezistencí. Dostali bychom se na týdenní graf, teď se mi to trošku posunulo, udělali bychom to samé, to znamená, tady bychom měli weekly, další weekly, a tak dále, ten zbytek v tuto chvíli není důležitý. Nicméně my bychom hledali nějaký ten confluence. A ten confluence bychom v tuto chvíli mohli hledat právě například tím, že bychom použili jakoby další vlastně nástroj Fibonacci úrovně. To znamená, v tuto chvíli bychom
použili tedy high to low, to znamená, tady máme to ultimátní all time high s ultimátním low, které přišlo. A v tento moment tedy, kdybychom se podívali, jako jakým způsobem jsme pokračovali, tak úplný ten top jsme našli tedy, já tady v tento moment asi odmažu už tohle, ať se nám to tady neplete, ať to není zavádějící. A v tuto chvíli jsme tedy to ultimátní high našli na úrovni vlastně 0,65 Fibonacci úrovně, to znamená, toto je tedy Golden Pocket, kam jsme narazili, kde je tedy souhra s tou měsíční rezistencí, která tedy byla... Pardon. Která tedy byla vypuštěna z toho úplného topu, to znamená, to byla teda ta nejvyšší rezistence měsíční, kterou jsme po dobu pak následujících 3 let měli. Měla samozřejmě souhru přímo s tou Fibonacci úrovní, s tím Golden Pocket, a nakonec se z ní stalo ten ultimátní top této pumpy, která přišla tedy od těch 3000 někam na úroveň těch 14 000. To znamená, toto je přesně pro mě ten confluence, který já hledám v případě, že podle těch Fibonacci úrovních, ať už této Golden Pocket nebo jakýchkoliv dalších traduji, tak v tuto chvíli toto je nádherný confluence a nádherné místo, kde by člověk jakoby měl hledat rezistenci v rámci tohoto případu. Upřímně jsem očekával, že toto video bude mít asi 10 nebo 12 minut a už jsem na 30 minutách, takže jsem rád, že jsem se rozhodl to rozdělit na více videí. Nicméně pro krátkou rekapitulaci toho, co jsme si řekli. A Fibonacciho posloupnost byla vymyšlena Leonardem Pisánským, který byl zvaný Fibonacci okolo roku 1200, byl to italský matematik, s tím, že se vždy natahuje zleva doprava, to znamená buď to od topu k bottomu nebo od bottomu k topu. Dá se pomocí ní určovat i nějaké rezistence, které budou v rámci price discovery, to máte jako domácí cvičení, abyste si to naskoušeli. Nikdy nepoužíváme samostatně, vždy chceme vidět confluence více faktorů, ale to obecně platí pro celou technickou analýzu. Nejdůležitější úrovně jsou 0,382, to je pro nás ta velmi důležitá úroveň v rámci trendujícího marketu. 0,5, to je samozřejmě klasický prostředek té naší range, kterou velmi často tradujeme, a 0,618 až tedy 0,65, což je vlastně ta naše Golden Pocket. Vždy zakreslujeme od konce knotu a prosím, používejte k tomu ten magnet, ať máte absolutní přesnost vlastně zakotvení těch jednotlivých Fibonacciho úrovní té jedničky a nuly. Doufám, že vám tohle video něco osvětlilo. Věřím tomu, že a i když jste třeba zkušenější tradeři, tak velmi často se dělá chyba v tom zanášení zleva doprava, takže jestli jste dělali tu chybu, prosím napravit a začít používat správně, a příště si ukážeme něco i o dalších nějakých ABC korekcích a podobně, takže určitě se máte na co těšit. Doufám, že to pro vás mělo přidanou hodnotu a dejte mi určitě nějaký feedback v kanálu Feedback na Discordu. Díky, zatím ahoj.